Dobrý den, ráda bych vás dnes přivítala u naší lekce jógy. Dnešní dní se budeme soustředit na plný jógový dech. Pokud si pamatujete z našich hodin, na úvod se zkuste posadit do nějakého sedu, který je vám příjemný, ve kterém chvíli vydržíte, ať už je to turecký sed nebo jakýkoliv jiný sed. Začneme s nádechem do spodní části našeho bříška. Pokud chcete, můžete použít ruce jako pomůcku, položit si je na spodní část vašeho břicha a snažit se vnímat, jak se vám ruka při nádechu zvedá nahoru a klesá dolů, když vydechujete. Nádech a výdech. A teď se budeme soustředit na nádech do oblasti našeho hrudníku. Opět můžeme použít ruce jako pomůcku a snažit se vnímat, jak se nám hrudník při nádechu roztahuje a při výdechu klesá dolů. Nádech a výdech. Nádech a výdech. A na závěr se snažíme nadechnout se do oblasti našich kličních kostí, do takzvaných podkliček. Opět použijeme prsty jako pomůcku, položíme si je na kliční kosti a snažíme se vnímat, jak se nám zvedají nahoru, když se nadechujeme a klesají dolů při našem výdechu. Nádech a výdech. Nádech a výdech. A teď se pokusíme spojit všechny tři oblasti nádechu dohromady. Takže nejprve se budeme nadechovat do spodní části našeho bříška, poté do našeho hrudníku a na závěr se snažíme se nadechnout až do oblasti našich kličních kostí, do takzvaných podkliček. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Snažíme se úplně uklidnit svoji mysl. Vnímáme pouze to, jak se nadechujeme a vydechujeme. To, jak nádech a výdech proudí celým naším tělem. Pokud stále máte s nějakou tou oblastí nádechu nebo výdechu problém, klidně opět použijte ruce jako pomůcku. A vnímejte pouze nádech a výdech. Děkuji vám, že jste si se mnou dneska zacvičili a udělali tak něco pro sklidnění svojí mysli, což je to, co dnes všichni v těchto náročných dnech potřebujeme. A těším se zase na viděnou. Namaste.